Letošního Meocampu se v Meoaréně účastní i Eliška Benešová z ročníku 2011. Eliško, jak se ti na Meocampu líbí? Je to boží, je to zábava. Bruslit třikrát denně na ledě, je to fajn. Co všechno během tréninku, které jsou součástí Meocampu, děláte? Bruslíme, zkoušíme nějaké bogny, hrajeme s pukem, je to prostě boží. A jak se ti komunikuje s trenéry, nebo jak se vám trenéři věnují, jak jsi s tím spokojená? Trenéři jsou prostě dobří, komunikují s náma skvěle a jsou prostě vynikající. A který trenér je tvůj nejoblíbenější, jestli můžeš prozradit? Pan trenér Vojtek. V Meoaréně probíhá od pondělka 26. července do pátku 30. července tradiční Meocamp, kterého se účastní řada mládežnických hokejistů. Pane šéftrenére, ptám se vás, z čeho všeho se ten Meocamp skládá, co je jeho hlavním účelem? Tak hlavním účelem je samozřejmě děti dostat znovu na ledovou plochu do tréninku. Jsme rádi, že jsme mohli i v červnu se dostat s dětmi na led, protože ta pauza způsobená covidem byla dlouhá a měli jsme obavu, aby se nám děti vůbec vrátili na led. A samozřejmě věnuje se bruslení dovednostem a snažíme se všechno prokládat hrama, aby ty děti ta výuka bavila. Projevuje se podle vašeho názoru na dětech ta dlouhá pauza, kdy nemohli trénovat? Tak určitě se to projevuje, nicméně postupem času se to zlepšuje, je to lepší a lepší a věříme, že tento trend bude pokračovat. Součástí Meocampu je i suchá příprava. Na co se s dětmi zaměřujete tam? Na suché přípravě se zaměřujeme hlavně na koordinaci, na kompenzaci toho zatížení na ledě, aby děti měly vlastně jiný pohyb a na hry, které je všeobecně rozvíjí. Jste spokojen jednak samozřejmě s přístupem těch účastníků, tedy dětí, a také s prací, kterou odvádějí vaši trenérští kolegové? Určitě jsme rádi, že na Meocampu máme široký trenérský tým, rozšířený ještě o trenéry externí oproti klubu, takže máme to trošku komfortnější a můžeme se dětem víc věnovat. A o nastavení dětí je to hlavně o nás, o dospělých, a jak je dokážeme namotivovat, jak je dokážeme nastartovat, takže je to součástí naší práce. Z jakých míst České republiky se sem děti na Meocamp sjeli? Samozřejmě naprostá většina je domácích kluků, ale jsou tu i kluci z okolí a je tu i pár zahraničních hráčů. Meocampu se v minulosti účastnili i vaši dnes už bývalí svěřenci Stanislav Svozil a Martin Ryšavý, kteří před v podstatě ještě ne mnoha hodinami dosáhli velmi výrazného úspěchu, a sice, že byli Columbusem draftováni do NHL. Jak vás to potěšilo jako jejich bývalého trenéra? Tak určitě to potěší každého trenéra, který s takovými klukama může pracovat, že se ti kluci někam posunou, mají šanci se dostat do NHL, jsou samozřejmě na začátku cesty, ale na jejich výchově se podílela celá řada trenérů, rodiče, jo, samozřejmě i vliv prostředí, v kterém vyrůstají, musí mít nějaký jakoby talent, nějaké samozřejmě předpoklady, ale je to hlavně o nich samotných. Mohou i právě tito hokejisté, kteří už se teď zařadili mezi slavné přerovské odchovance, sloužit vzor i pro děti, které se teď účastní právě Meocampu? Tak věříme, že ti kluci pro ně bude vzor a že to není jakoby konec, ale naopak začátek jejich kariéry a že budou ti kluci ještě vidět daleko víc a že se prosadí v dospělém hokeji.